Bráko, pamatuješ si ještě na ten náš rozhovor, když jsme byli u mámy v Břiše? Jasně, bylo to nějak takhle. Věříš na život po porodu? Určitě, něco po porodu musí. Třeba jsme tu hlavně proto, abychom se připravili na to, co bude pak. Blbost, žádný život po porodu není. Jak by vůbec mohl vypadat? To přesně nevím, ale určitě tam bude víc světla než tady. Třeba budeme běhat po svých a jíst pusou. To je nesmysl, běhat se nedá a jíst pusou, no to je úplně směšné. Živí nás přece pupeční šňůra. Něco ti povím, život po porodu je vyloučený. Pupeční šňůra je už teď moc krátká. Porodem prostě život končí. Hele, nevím, ale každopádně uvidíme mámu a ta se o nás postará. Máma, ty jako věříš na mámu, a kde má podle tebe asi jako být? No přece všude kolem nás, v ní a díky ní žijeme. Bez ní bychom vůbec nebyli. Tomu nevěřím, žádnou mámu jsem nikdy neviděl, takže je jasné, že žádná není. No ale někdy, když jsme sticha, můžeš přece zaslechnout, jak zpívá, nebo jak hladí náš svět. Víš, já si fakt myslím, že pravý život nás čeká až potom. Měl jsi pravdu. Teď už vím, že stačí jen věřit. Tak, jak o tom zpívá, nemá tak.